Příští zastávka u pošty. Příští zastávka Václava Wolfa. Příští zastávka okružní. Příští zastávka na výsluní. Příští zastávka Tkalcovna, zastávka na znamení.
Příští zastávka pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Milady Horákové. Milady Horákové. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Hradeckého náměstí. Křižíkovy sady.
Příští zastávka Velké náměstí. Skłodowska. Příští zastávka, autobusové nádraží, Spolková. Autobusové nádraží Spolková.
Příští zastávka u Lišky. Příští zastávka Univerzita. Univerzita. Příští zastávka Nemocnice Vřesiny. Konečná zastávka. Nemocnice Vřesiny. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.